Takže čus lidi, zdraví vás tady Ášek a já vás vítám opět u dalšího dílu Le Robotiky. Ale dneska to nebude úplně klasický díl. Dneska bych vám chtěl říct o jedné akci, co se konala 2 týdny zpátky. A jo, jdeme na to. Dobrá, ta akce, na který jsem byl, tak to nebyl to první ročník, pro mě minimálně to byl třetí už. A jedná se o soutěž First Lego League, která se koná v celém světě. Tady v Čechách minimálně na 3 místech, v Praze, v Olomouci a v Karlových Varech, myslím, že to bylo letos. A jo, my jsme byli s Píseckým DDMkem, jsem byl na téhle soutěži v Praze, už jsme tam byli 3. rok, tentokrát to, každý rok to má nějakou tématiku. První, co jsme byli, tak bylo Animal Aliens, druhý bylo Hydrodynamics a letos bylo Into Orbit. Takže spojení s vesmírem, kdo aspoň umíte anglicky nebo znáte ten pojem třeba orbita, tak víte, že to je to, kde lítá třeba ta mezinárodní vesmírná stanice, že to lítá okolo Země a nespadne to na Zem a prostě super věc taková orbita. Takže to byla tématika letošního ročníku, byl vesmír a tak. Tahle soutěž má 3 části, teda, počká, kolik vlastně, 4 části. Jedna je robot game, kde jezdíme s těma našima robotama, a.k.a. tým má jednoho robota, pak je plátno a na tom plátně musí ten robot splnit nějaký úkoly. To vám za chvilinku ukážu, protože jsem si to z Píseckého DDMka jsem si to půjčil tady domů, abych to mohl natočit i s robotem, takže buď to bude jedno video, nebo z toho nakonec udělám 2. A chtěl bych vám právě ukázat ten plán, ty úkoly, co tam na něm jsou a kterými jsme dělali a tak. Mám z toho i nějaký fotky, takže ty se sem možná taky dostanou. Ale teda první část je robot game, pak je prezentace. Ta se hodně pojí s tím tématem toho ročníku. Takže letos, když to bylo Into Orbit, možná, ne, tady medaily nemám, protože každý rok se dostává taky paměťová medaile, takže to vám pak taky můžu ukázat, jestli někde vyhraboším. A jo, teda ještě zpátky k té prezentaci. To souvisí právě hodně s tím ročníkem, že letos, když bylo Into Orbit, tak to má společného něco s vesmírem. A ten projekt je na to, jak zlepšit život kosmonautů ve vesmíru, nebo jak zlepšit dopravu do vesmíru. Prostě takovýhle, buď to zlepšení něčeho, co už existuje, anebo vymyslet nějaký nový řešení na něco. Přímo takhle myslím, že je to formulované. Takže to už máme první 2, což je robot game a prezentace. Pak je robot design. To úplně popravdě přímo nechápu, co tam vlastně hodnotí, ale chtějí většinou vidět robota, jakým způsobem plníme mise. A pak chtějí vidět i programy, jo, takže furt nevím, teďka jsem na tím chvíli přemýšlel, jak, co vlastně na tom hodnotí, ale nevím, no asi jak je udělaný program, jestli to je spolehlivý nebo ne, co já vím, nebo jestli fakt hodnotí to, jak ten robot vypadá, opravdu netuším tohleto, asi bych se jich musel zeptat, což bych možná příští rok mohl udělat, ale uvidím, možná jenom mimo soutěž třeba. A poslední, což se vlastně vůbec netýká toho robota a jakýkoliv práce, no možná trochu práce s ním, tak je týmová spolupráce. To je to, kde ten tým jde do místnosti, tam je parta psychologů a ty dají nějaký úkol a ten tým ho musí splnit. Třeba letos bylo to, že jsme dostali marshmallow, provázek, špejle a lepenku a měli jsme z toho udělat, ze špejlí měla být co nejvyšší věž a nahoře měl být marshmallow. Vejška, v jaký vejšce je marshmallow, tak vysoká se počítala celá ta věž. Jo, takže to bylo hodně zajímavý, to mě celku bavilo. Jinak minulej rok, což byly ty Hydrodynamics, tak tam bylo to, že ten tým měl udělat jakoby sochu, nebo říkali sochu prostě, která bude mít, třeba když jsme byli 4 nebo 5 nás bylo, tak to mělo mít 7 nohou a 6 rukou, nebo něco takového prostě nějak tak, aby jsme nemohli všichni být vším na zemi, když to takhle přímo řeknu. Tak, a pak teda na tom Animal Aliens, což byl úplně ten první ročník, Animal Aliens v překladu znamená, jak to je, zvířecí kamarádi, asi by se to teda dalo přeložit, a Hydrodynamics je dynamika vody, nebo jako koloběh vody by se asi dalo přeložit taky. No ale na tom úplně prvním, tak tam jsme zase měli gumičku, měli se na ní přivázat provázky podle toho, kolik je lidí v týmu a pak tou gumičkou jsme ji těma provázkama roztáhli, chytli kelímek a takhle jsme měli postavit takovou malou pyramidku.
Ale hej, proč vám to vlastně říkám? Já myslím, že to už by k tomu úplně základnímu představení mohlo stačit. A já teďkon tady si na zemi rozložím ten plán a nějak vám to asi ukážu. Jo, jdeme na plán. Tak jo, plán už tady mám přidělaný. Tam na krajích můžete vidět kousky lepenky, jak to mám přidělán k podlaze. A takhle velký je plán, až na to teda, že mi tady růžky chybí, teď možná vidíte moji nohu. Tak, nebo možná ne, protože to je ta část, která tam chybí na tom záběru. To samý kousek toho bílého kruhu. Takže tohle je teda plán a okolo něj je ještě, on je na stole a okolo něj je přidělaný takovej rám dřevěný, který je vysoký asi tak 15 centiáků, jenže ten máme v DDMku teda už taky, ale je obrovský a je těžký a nevím, jak bych ho sem dopravil, takže jsem si půjčil jenom plán a zdi budu dělat asi improvizorně nějak z nějakých krabic, co tady doma najdu. A nebo z té krabice od toho plánu, z toho se dělá zatím úplně krásně, protože ten plán se skladuje, nebo jakoby se přepravuje, že je srolovaný, takže ta krabice je vlastně na šířku toho plánu, z čehož se dělá fakt dobře ta zeď. Provizorní samozřejmě. Ale na tenhle ten plán ještě tady asi vidíte takovýhle, nevím jestli je to dost detailní, ale tady jsou takový ohraničení s takovýma malejma tuplikama, to samý tady, pak tadyhle, tady nahoře, tam to možná bude dobře vidět, tak tam přijdou překážky a právě že, protože takhle, jak by se na tomhle tom plnili nějak mise, to by robot musel přejet z bodu A do bodu B, a nesměl by se třeba dotknout jen těch černých čar, nebo nějak tak asi by se to dalo udělat, ale já jdu ještě tam dát ty překážky a pak si ten plán ještě nějak líp popíšem. Tak jo, už jsem sem nadal i překážky, nebo ne překážky, vlastně ty úkoly jako takový už. A ještě věc, co musím říct takhle úplně na začátek, což jsem měl říct už předtím, když jsem to tady ještě neměl rozestavěn, tak tenhle ten bílej kostičkovaný kus pod tuhle tu čáru je základna a to je jediný místo, kde vy můžete manipulovat s robotem. Jo, to není můj robot teďkon, to je právě že z toho píseckýho DDMka a to je teda místo, kde s ním můžete manipulovat, kde můžete střídat třeba ramena nebo prostě ho trošku nějak upravovat, což se hodně dělá. A jakmile vyjede za tuhle tu čáru, tak už si ho nesmíte vzít zpátky. Nebo jako takhle, neměli byste. Když si ho vezmete zpátky, tak za to dostanete minus 5 bodů, což jsou penalizace. Myslím, že je to takhle. A teda to je za každý porušení nějakých z těch pravidel. Jsou řečeny nějaké pravidla, za který dostanete penalizaci. A pak je něco, co se vůbec nesmí a to prostě, když porušíte, no tak a já nevím, jestli vás diskvalifikují nebo něco takového. Ty pravidla jsem si četl asi jenom jednou, což je před těma dvěma, třema rokama, takže už si to tak dobře nepamatuju, jenom ty penalizace, to se vám stává dost často. To samý, když třeba se robot vrátí jenom takhle a kouká mu nějak rameno, tak za to taky dostanete těch 5 bodů. A odstartovat ho takhle nemůžete, to musí jít celý v základně. Jo, to byla věc, za kterou jsme tam párkrát dostali věc, že jsme měli dlouhý rameno, jo, že jsme tam měli nějakou takovouhle blbinku a teďka se nám robot vrátil a ještě furt takhle čouhal z té základny, jo, že to bylo nějak takhle asi se vracel a furt ještě to čumělo z té základny, takže za to jsme tam dostali asi dvakrát minus 5 bodů. Ale teď už k úkolům, tady musím opravit trošku, ona ta doprava to není úplně jednoduchý, protože je to fakt hodně. Takže asi začnu tímhle s tím, což tady máme blízko základny. Teda, ještě jedna věc, tyhle ty věci, co mám teďka dan v základně, tak jsou věci, které vy máte při té soutěži na základně, takže se můžete dát na vedlejší stoleček, který tam je, a používáte vy, jo, že třeba robot přijede, tak vy mu na rameno zaháknete tenhle ten vozejček a někam ho odvezete. Jo, takže tyhle ty věci, co jsou na základně, tak ty jsou pro vás manipulovatelný. Prostě, takže cokoliv je na základně, tak s tím vy si můžete dělat vlastně, co chcete. V území, ale jenom té základny. Což je základna a pak mimo hrací plán. Jo? A teda už k těm úkolům.
Tady máme první, tady autíčko. To bylo, jak jsem ukazoval, tak tomu jsou ještě teda tyhle ty dvě věci. Ale takhle, jak to tady mám, tak je to úplně v základu rozestaven, s ničím jsem nehejbal. A tak všechno, takhle, když je to, když jdete zrovna hrát na ten robot game, tak takhle je to všechno rozestaven. Tak, tenhle ten úkol je tak, že robot musí tohleto zvednout a vozíček sjede. Pak se tam, pak tam můžete teda robotem dovíst ještě tenhle ten. Jeď. Ten je chyba v konstrukci, jo, tohle to. Myslím, že by počítal, no, nevím, jestli by to počítali. Ale takhle tam můžete teda spustit ještě ty další dva. Všechno má nějaký bodování. Nevím teďka, jestli to tady mám, ale rozhodně to můžu sehnat, protože to, jo, budu to dělat na dvě videa, takže v příštím videu vám to klidně můžu říct. Takže to byly vozejčky, pak je tady solární panel, to je mise, která je společná s druhým stolem, protože hrací plochy jsou dvě, jsou vedle sebe, takže když my máme tenhle ten solární panel, tenhle, tady je náš, a přesně na druhé straně hřiště kouká přes tu zeď ten jejich solární panel, což je teda solární panel druhého týmu. A když ho natočíme takhle, tak my za to máme nějaký body, když k nám je natočený i ten solární panel těch protihráčů, jakoby, tak je za to nějak míň bodů nebo něco takového. Prostě tohle to máme takhle otočit. To je všechno. Tak, pak dál, co tady máme? Je kráter. To je zajímavá mise, protože tohle to musí robot překonat. A nebo musí vyslat nějaký plavidlo, autíčko, něco, co to taky překoná. Jo, podmínka je to, že se to musí dostat přes celý ten kráter a přitom to musí sundat tuhle tu závodu. Jo, že to nemůžete třeba takhle jenom sundat ramenem a konec. Musí se přes to dostat nějaký vozidlo. Jo, takže pokud to něco přes to hodíte a srazí to tohle a dostane se to na druhou stranu, mělo by se to taky počítat, protože je to překonání toho kráteru. Jo, na to my jsme používali takovýhle tady autíčko s tím, že robot nám ho sem dovez, pak ho sem pustil, autíčko přejelo a je to. Jo, to si ukážeme fakt v tom dalším videu, teďkon s vámi jenom chci představit ten herní plán. I když je možné, že to bude dost kratší video, tak lepší 5 kratších videí než jedno dlouhatánský, nebo aspoň já si to myslím. Pak je tady tenhle ten zásobník na suroviny a to je úplně jednoduchá mise, tam stačí udělat tohle. Jo, když uděláte tohle, to máte za to nějaký body a pak ještě můžete vzít třeba tohle to bílý, když to dostanete na základnu, jsou za to nějaký body, když tohle to modrý dostanete tady ke kytičkám, taky z nějaký body další. A pak tyhle ty dvě, ty se hodně využívají, jedno můžete dostat, myslím, že tamhle na tu planetu nějak, nebo taky s nějakou touhle stou, s nějakým děním kulatým věc. Když to dostanete tamhle na tu planetu dozadu, tak za to jsou taky nějaký body. A co si pamatuju přesně, tak je využití tohle z toho šedýho, jednoho ze dvou. Ten druhý nevím, kam ten se má dát. Ale jeden, tak to je hnedka další mise, to je 3D tisk. Ale když takhle tady nahoru hodíte, tak vám z toho vypadne červená kostička. Tohle z toho je jakoby 3D tiskárna a vytisknete si kostičku. Jo, to je asi teda všechno k týhle z té části té plochy. A už jdeme dál. Další, co tady je, tak je ta stanice tady, vesmírná. K tomu zase máme na základně další kousek, který můžeme takhle zdát. Tady, takhle. Tak, takhle zase nějaký body. Tam nějak špatně asi spojený něco, protože to tam jde dost těžko. By nemělo. No. Prostě nějak takhle to tam máme dát. A pak tady je mise, že můžeme vyndat tohle průhledný, že máme vyndat. A pak jestli bude ještě mise, že tohle máme přendat takhle a tohle tady takhle zapojit, že takhle asi, já myslím, že tohle do základny, takhle je asi ta kombinace, jak za to získat nejvíc bodů, ale manipulovat s tímhle modulama je dost těžký, nebo aspoň mě konstrukčně nenapadá, jak to udělat. A ještě jedna věc, na plnění těch úkolů tady na tomhle tom plánu máte jenom 2,5 minuty. Jo, ono nejdřív se to může zdát, že je to dost, ale my už jsme třeba nestíhali jednu misi nebo něco, co jsme měli naplánovan, což bylo předání tohle z toho panáčka sem do té
koule, nebo do toho válce, protože už jsme na to prostě neměli čas. Jo, takže to je taky věc, na kterou musíte kouknout, že prostě je na to jenom 2,5 minuty. Jo, teda jak už jsem teďka ukázal, tak je další mise, musíte vzít panáčka a dostat ho sem. Počítá se, i když tam nějak takhle leží, ale to, takhle se to asi za 18 bodů a když ho dáte dovnitř, tak je to za 22 bodů. Takže hej, to je v celku jednoduchá mise, mi přijde bejt, a dobře bodovaná. Tak, co si ukážeme dál? Tady, co je blízko o vám, po kameře, tak to je opouštění přitažlivosti a jde o to, že na tu oranžovou plošku má robot co nejvíc bouchnout, takže já to teďka udělám rukou, aby tahle ta věcička vylítla tady nahoru. Je to jakoby opuštění přitažlivosti země, nebo nějak takhle. Přímo se to anglický název je escape velocity. Takže jako opustit přitažlivost bych to překládal, nebo něco takového. Takhle s rukou se může zdát, že je to jednoduchý, ale on ten robot, on takovou sílu zase nemá, aby fakt to takhle vystřelil, jo. Pak si s tím kluci i hráli tak, že odpojili tohle z toho horní a vystřelovali to úplně. Jako hej, umí to lítat dobře. Tak, to máme tuhle tu misi, pak je tady tahle krabička s jídlem. A tady u tohle z toho máte takhle tři části. Jedno je taková, nevím jak se tahle barva jmenuje, asi béžová nebo něco takového. Pak je hnědá a pak je zelená. Úkol u tohohle z toho objektu, nebo tenhle ten úkol, je tak, že robot musí tohle z toho zmáčknout tak, aby se to nastavilo na tu zelenou a to vše. Když to přetočí, nedostane to žádný body, když to nedotočí, taky nedostane žádný body. Možná ta hnědá, ne, jenom zelená tam fungovala. Takže to je, mně přijde být, že v celku lehká mise, ještě s tím, že tady máte takhle tuhle čáru, že se krásně skorigujete a můžete to prostě easy zmáčknout. Takže to je zrovna mise, kterou jsme třeba dělali, ale to uvidíte. Doufám, že za týden, že to udělám takhle brzo. A pak je tady takhle ta mise, což je zatím, a to je posilování. Jde o to, aby robot vzal tohle a zvednul to takhle nahoru. Takhle jak to ukazuju, může se to zdát fakt jednoduchý. Ale tohle je zrovna mise, pokud znáte někoho, kdo by tenhle ten plán měl, nebo někoho z nějakého týmu. A zajímalo by vás tohle to posilování. Tak tohle fakt doporučuji si zkusit naživo, protože ono je to vcelku těžký. Jo, ono se to nezdá, ale ono... Fakt je to těžký, to se nedá popsat na tu kameru. Pak je tady další, to jsou ty dvě páčky. Já aspoň teda doufám, že to vidíte všechno, jo, protože co jsem tak na tu kameru koukal, tak byste to měli vidět. A to je o tom, že tady je žlutá tyčka, která se musí dostat z bodu A do bodu B a posunete to tím, že zmačkáte na tyhle ty prostě oranžové věci. Jo, to je asi všechno. Jde to taky docela stuhá, ono se to někdy přijde být kousne trošku a jo. Hlavně je to mise celku nadlouho, jo, takže to byste prostě museli to mít nějak dobře spočítané nebo dělat spousta misí najednou. Takže to máme tohle, pak tady další celku jednoduchá mise, otáčení hvězdárnou, startuje se takhle, je tady taková černá tubka, abyste věděli, odkud to máte startovat, a jde o to, otočit to, pokud možno, na tu oranžovou. Jo, když to otočíte jenom na šedou, tak je za to asi 16 bodů, na bílou je 18 a na oranžovou je 20. Jo, takže jde o to vlastně, jenom trochu do toho cuknout, abyste měli 16 bodů, trošku víc, abyste měli 18, anebo úplně jako si to nějak odměřit, abyste měli těch plných 20. Tak, jo, přeskočil jsem tady tuhle tu kuličku, ale tak tý se pak dostanem. Tu máme i jednu na základně. A teďkon si tady tohleto, tahle věc, tu si nejsem úplně jistý na to, jestli vidíte, ale ten spodek vidíte určitě. To je takovýhle stožár. A tady nahoře je nějaký satelit nebo sonda nebo něco takového. A vy zmáčknutím týhle oranžové věci, nebo jako páčky, tak tohle z toho vypustíte dolů. Jenže má to jednu nevýhodu. Když to vypustíte, tak se to rozlítne na dva kusy a jde nám dokonce uteče úplně. Se to rozpadne na dva kusy. Jo? Ten úkol zní celku jednoduše. Musí to přistát tady v téhle zóně, která je označena tím kruhem.
Ale ono fakt se to dost rozpadá, takže ta mise není zase až tak jednoduchá, no. Teď to tam jenom, teď to sem jenom dávám a už se mi to rozpadá v ruce, takže to necháme dole. A to nevím, jestli tam někdo plnil přímo na té soutěži, ale myslím, že i takový týmy tam byly. Tak pak tady máme satelit jeden, tady máme ještě tři čáry, to značí jako oběžné dráhy. A úkol zní tak, že satelit se má dostat mezi tyhle ty dvě čáry a nebo za ně. Jo, řekl bych, že jenom kousek, protože vlastně za ně by se dalo počítat i když ho vyvezete kousek ze základny, ale to si nemyslím, že by nám uznali. Ale prostě ten satelit teda máme posunout sem, a nebo to je další věc, na kterou máme pomůcky na základně. A to tady máme tyhle ty dva takhle satelity. Další, a ty můžeme právě ze základny převíst takhle sem a počítá se nám to za ty body, s tím, že každý satelit je za 8 bodů. Tak teď si dáme zpátky, protože se tím pádem dostáváme už k poslední misi, kterou vám dneska budu říkat. Vlastně úplně poslední misi, která tady je. Aspoň myslím, protože ono fakt je možné, že jsou tam pak nějaký mise přeprav tohle, tamhle a co já vím. Jo, to prostě, ten papír tady s tím nemám, je na to soupis, i na YouTube jsou jiný videa, kde to přímo ukazujou ty přípravní a tak. No ale teďkonc už k té kuličce, jde o to, abyste ji trefili do nějaký stělen z těch tří tady místeček, abyste trefili tu kuličku. No, přesně takhle ne, ale třeba takhle. Nevím, teď si fakt nejsem jistý, ani jsme to s kámošema na kroužku pořádně nepochopili, jestli to tam ten robot může odvíst, takže to chytne, anebo do toho musí takhle strčit. Minimálně jedna, ta kulička je ještě na základně, a tu asi tam můžete dopravit jenom tím, že byste ji tam dovezli, no i když... Jo. Kulička nám utekla. Asi by se tam dala pinknout, ale bylo by to hodně těžký. No, já nevím, co víc ještě k tomu říct. Takže pokud byste měli nějaké otázky, určitě pište do komentářů. Pokusím se odpovědět, pokud tam něco bude. A jo, v příštím videu, v příštím díle téhle soutěže, nebo jako v příštím díle téhle robotiky o téhle soutěži, bych vám teda ukázal, jak jezdí ten náš robot. A na tom bych vám i mohl ukázat, jak fungují nějaký senzory, protože jo, tam už máme vlastně jenom senzory, které jsme si neukazovali, což je gyroskop, podle kterého se celku často řídíme. A pak jsou tam senzory na barvy a světlo, který používáme právě na tyhle ty čáry, ty jsou i kvůli tomu dělané, že my se chytneme senzorama na černou, máme tam dva, na každý kolo jeden, takže on by se měl, ten robot se srovná úplně přesně podle té čáry, pak se srovná ještě podle té bílý, kdyby na tu černou najel trošku křivě, no a pak se třeba podle gyroskopu otočí a tak. Takže na tom vám asi ukážu i ty další senzory. A pro dnešek by to mohlo být všechno, takže já si tady takhle tu zalíst nějak, abyste mě asi viděli. Doufám, že mě teďka vidíte. No a jo, já se vás teda budu těšit u dalších videí a zatím čus!